Poprvé byli v Česku v 99. Podruhé na Masters of Rock o 6 let později. Potřetí se finští Nightwish vrátili ve středu 20. února. A návrat to byl triumfální. Čekala na ně vyprodaná T-Mobile Arena v pražských Holešovicích. This will be the second biggest show we ever did by ourselves tonight. 10,000 people I heard are coming. It's great. Well, it's incredibly overwhelming. Because like still about a week ago people told us that we would be playing for 4,000 people. Vypadá to, že Nightwish u nás mají spoustu fanoušků. Jak podle vás budou reagovat na vaši novou zpěvačku? Ještě při vaší poslední návštěvě s vámi přijela Tarja Turunen, ta ale dostala z kapely padáka a nahradila ji Annette Olson. Like the first four songs, they're like clearly really observative, like okay, how is she doing? Yeah, she's doing the new songs really well, but how is she doing the old songs? But towards the end of the show, everybody gets more relaxed, her included, and then things are really good. But she has been accepted phenomenally well. O Nightwish se říká, že měli na konci 90. let na svědomí vzestup žánru nazývaného symfonický metal. Jejich texty a hudba jsou plné temných vášní. Koncerty zase většinou doprovází ohnivá show. Je to náhoda, že taková hudba často pochází ze Skandinávie? Finnish people, Scandinavian people, as personas are a bit on the dark side. We are a bit introvertic, we are quite melancholic. Even suicidal, so to say. And there's also a great sense of humor among the people. So combine all this and you get a nation which has a lot of metal bands. Tohle je vaše teprve třetí zastávka na turné k aktuální desce Dark Passion Play. Vypadá to, že chcete koncertovat až do září 2009. Myslíte už na to, co budete dělat potom? Jak jako autor většiny hudby a textů nabíráte nové síly? I think a small vacation. I might go to Australia, rent a car, drive through the continent a little time off and then just start working on the next album. Tuomas ještě českým příznivcům vzkazuje, že ta zmiňovaná další deska Nightwish nepřijde na svět dřív než v roce 2010. Dark Passion Play ale podle ní rozhodně jejich posledním album nezůstane.